První lednový podvečer čeká pravidelně obyvatele a návštěvníky Strakonic velkolepá světelná show. Novoroční ohňostroj s historickou kulisou Strakonického hradu do tohoto jihočeského města každoročně přiláká tisíce lidí ze širokého okolí. 15-minutové efektní představení je však pouhým vyvrcholením desítek hodin náročných příprav. Strakonický ohňostroj, na který město tentokrát uvolnilo 120 tisíc korun, posledních 7 let organizuje Milan Skála z Volině. S intenzivnější přípravou začíná asi 2 měsíce před samotnou akcí, tedy po podpisu smlouvy, ale nápady a zkoumání nových efektů se rodí už v průběhu roku. Základem je ovšem kvalitní scénář, tedy nejenom vlastní světelné efekty, ale i vhodně zvolený a časově skloubený hudební doprovod. Pro letošek si Milan Skála vybral skladby z Labutího jezera, Lazebníka Sevilského, dílo Karmína Burána a moderní zpracování Fantoma opery. Nákup samotného materiálu vyjde zhruba na 70 tisíc. Konkrétně ve Strakonicích tak máme připraveno nabito 250 kulových pum, přibližně 80 pozemních min, což jsou pro představu takový efekty, co v podstatě od spoda, jo, není to efekt, který končí tím tou kytkou na obloze, ale je to v podstatě výmet od spoda. Tak těch máme 80, 30 kompaktů, ale tím nemyslím kompakty, malý krabičky, co jsou vidět v regálech, ale to jsou profi kompakty, třeba jeden za 2000 taky korun. Jo. Čtyřčlenná skupina Milana Skály nálože umístuje několik hodin na Silvestra a na Nový rok. Odpaliště jsou 3, před hradní zdí u řeky, v prostoru třetího nádvoří a na věži Rumpál. Výhodou z hlediska bezpečnosti je řeka Otava, která diváky stojící na druhém břehu dostatečně odděluje. A riziko případného požáru? Vše kontrolují hasiči. Škody podle Milana Skály nehrozí ani na věži Rumpál. Věž je kamenná, kdo na ní někdy byl, tak ví, že v podstatě je to opraven betonem, aby ta eroze nebo aby tam v podstatě se nedělo nějaký další už chátrání. Takže my tam, kde máme umístěny ty prvky, tak je to de facto všude beton. Jo? Není to nikde na ty historické půdě, když to řeknu takhle. Zatímco nálože na Rumpálu se během ohňostroje odpalují radiovým signálem, hnízda umístěná na zemi propojují stovky metrů drátu, jejichž funkčnost je třeba prověřit. A je tu ještě jeden důležitý faktor. Významný vliv na celkové vyznění novoročního ohňostroje má počasí. Ideální je sucho a mrazivo. Naopak k nejhorším podmínkám patří inverzní mlha. Vlhkost je špatně, když ty efekty vytváří dost kouře, jo? Takže když se nám zakouří právě při těch efektech nižších, tak když nám zakouří vlastně ten spodek, takže potom nad tím ty efekty už nevyzní. No.